Takže stoupáme do poslední dnešní asi vyhlídky, a to sice do věže na Větruši u Ústí nad Labem. To je vlastně hotel, restaurace, zároveň vyhlídková věž, kam se dá dojet lanovkou z obchodního centra. Tu věž já potom nafilmu ještě i ze spoda, abyste věděli, o co jde. Každopádně tady nahoře na Větruši se nachází zrcadlové bludiště, přírodní bludiště. Je tady popraviště, odkryté archeologicky. A je tady sportoviště, dětské hřiště. A tady ta restaurace. Teďka jsme na vyhlídkové věži. Samozřejmě, že všechno je tady zavřené, ty balkonky i okna, to je jasný. A máme odsaď vyhlídku na Ústí. Severní terasa, kamenný vrch. A tady vyhlídka na Labe. No a tady je ta zásadní vyhlídka na Ústí. Tamhle odsaď jsme vlastně, jak je to fórum, tak tam odsaď se jelo tou lanovkou sem nahoru. Každou čtvrt hodinu jezdí lanovka. No a teďka z takových teras před Větruší si nafilmujeme Větruši a dáme si nafilmujeme tu věž nahoře, na který jsme byli v té vyhlídkové plošině tam. Šlo se tam nejdřív kousek vlastně tady přes tu budovu a následně schodištěm nahoru. No tady máme znova pohled na Labe a na Ústí nad Labem. Tam nějaké severní terasy, myslím, že se jmenuje to sídliště Střekov. A Větruše. Větruše je místo, kam se klade i podle pověstí a podle nějakých takových domněnek hrad. Stejně tak se ovšem hrad klade tam dolů k tomu vysokému kostelu na náměstí, které je zatím obchodním centrem Fórum.